Takže čau lidi, tady je Máš 600, vítám vás u dalšího videa. Dneska se zahráme Minecraft v dalším dílu a jdeme na to. A nakonec jsme zůstali tady. Ano. Jo, už mám jenom asi toto. A můžeme dneska jít dolovat. O, počkej. O, tady už se může trajit, vidět, víte. To je dobrý. Ale já potřebuji jídlo a rychle. One emerald. Oh. Já potřebuji jít zpátky do mého. Do mé vesničky. A já potřebuji rychle jídlo. To je tak blbý, ale dobrý. Tak choď. A dneska vám ukážu takový secret ve vesnici, jako co je pod vesnici a držte se. Jo. Mám level 8, jak to tady dole vidíte, tady, ano, pohoda. A tak, umíš běhat. Tyjo, rychle, já zhebnu možná. Kuřátko, to jo. Kuřátko, pojď. A prasátko, aj. Prasátko. Kravička. To ne, kde je to kuře? Tam šlo to kuře, a jo, tady. Taky. To uskopím. Dobře, máme to kuře a musím se rychle. Skáču. A, nějak jsem to nedal. Nevadí. A, jak se má tady dostat? No, tady. Tak. Já jsem v parkouru hodně lama v Minecraftu. Hodně velký. Tak. Tady si vezmu jídlo. Oh, jo, a jak jsem tady dostal ty věci? Tak. Rotten flash, to nevadí, když dostanu nějaký. Hunger. Tak, teď vám ukážu takový secret pod tím a uděláme si pár torček. Jo. 6. Možná si pak aj ještě vezmu diamantový meč proti zombíkům, ale nevím. Torčka. Tak. Ano. Tak. Jo, tady je láva, to budeme někdy potřebovat, to určitě. Dáme tady toto a pak si vezmeme toto. Dobrý. Tak, teď vám ukážu takový secrety. Jakoby. Secret vesnice. Dolů pod vesnici. Ano, tady pod tím bude něco. Vidíte? A už. A tady si dáme torčku. Jejdo. Oh. Dali jsme to. Vidíte, tady je taková chodba. A tady si můžete najít nějaké čestky, to je dobrý. Jako třeba teď půjdem dolů, možná. Mám nějaké pavučiny. Jo, dvě. Tak vám to ukážu.
Jo, vidíte? Tady. Oh, tak to je dobrý železo. Tak, tak. Dáme si to na sobě. Na sobě. Je další česka. Oh, krumpáč, to je redstone. Tak to jo. Tak to je docela dobrý. Tady je dalšího. Ale tak jsem se lekl. Tak jsem se lekl. Radši se vrátím zpátky. Tady je další, nebo? Tady. Tady. Tak bychom mohli jít nahoru a mohli bychom dolovat někde jinde. Já se vám jenom to takhle ukázal a tady je i End Portal. Nebo Nether. Ne, End Portal a... Zkuste to najít někde. To uděláme až v dalším dílu. Někde, když budeme mít nějaký hodně dobrý věci. Tak. Je už je večer, to je blbý. Chyť teď trochu jako lutit. Tak jo, vezmu si toto. Dám si tady redstone, redstone, to je budu potřebovat. To budu potřebovat, ale teď nemám čestku. Tak jo. No, tak to radši ne. To nevadí, to nevadí, to nevadí. A teď si dělám tohle na hlavu. To a to, to počkejte, počkejte si dám pak. Tak jdeme trochu zabíjet. Tu je tma. Haskové. Tady. Žádný zombík, jdeme. Válku. Wow, haskové. Je haska lopata. Lopatu se nedostal dobrý, to nevadí. Hej, a kde je ten pavouk? Zombík. Zombíci. Ajej. A lopaťáci. Tam. Sportal. Au. Tak to bude teď. Creeper tady zemřel. Tak tady vidím. Mohli bychom jít asi tak spát, že? Tak to jo. Creeper, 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 creeper. Tak pojď, já tady nebudeš boukat, jo? Tady se... A jde. Zabijeme první creeper. Utíkej, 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 utíkej. Ne. Ne. Voda. Nemůžeš zemřít, nemůžeš, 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 nemůžeš. Diamant match.
damage. Jo, tady. Ne, tak co to je? Je to vůbec jiný. Jo, tamhle damage. Sparta. Oh, mám. Enchant. Enchant. Uhu, další. Blast protection. To moc není dobrý, ale dá se všechno. Mám na husk. Do, potichou. Lopata padla. Lopata. Padla mi lopata. Pojďte na husk. Malem zabil, ale dobrý. Zabíjejte navzájem, ale já zabiju skeletona a pak tebe. Já bych šel asi radši spát, ale protože mám tak jako docela dobrý věci, ale ten můj diamečeli. Kde jsi, pavouč, kouká? Dobrý. Teď jdu radši spát. Skákej! Spí. Rychle usní, aby bylo ráno. Jo, dobrý. Tak jo. Jdeme si pro ty paučiny. Nebo pro ty šípy všechno. Tady by měly být. O, vajíčku. Nebo můžu být aj vyvíčet. To je taky naděje. Hej, kde byl? Jo, tam. Chci šípí. Dobrý. Haskové, aj. K tomu ještě dva. Tralalalala. Tady. Jeden se zasekl a já jdu zachránit vesničanovi. A to láska nebude. Hej, neotevírej mi dve. Bo neotevírej mi věci. To je neslušný. To je neslušný otevírat cizím lidem domy. To je fakt neslušné. Jo, jako. Ještě jednou vesničané. Nebo mám tě zabít? Říkám ti, že tam nemáš chodit. To si stejk o to řek. Ještě jednou. No ještě to chci vidět. Už to nechci ani jedno vidět. Tak, dáme sem. Dáme tady nějaké věci. Jo, ta lopata. Škoda té lopaty, že už moc se přežila, nevadí. Ani ta toto, ani ty kahoty zlatý. To je smůla. Mohli jsme dneska chytat ryby. To je taky dobrý nápad, ale ještě prvně musím si udělat dolování. Pak si dáme dolování, ale já nemám teď věci nebo uhlí. To je ten problém. To je ten krumpáč, tady. Jedu na chvilku chytat ryby. Chytat rybičky, rybáři jedou.
oczywiście. Tak. Poczekamy sobie. Aj tam padnie nieco. No tak. Pojdź, rybiczko. Pojdź, rybiczko, pojdź. Tak, gdzie paksy? Gdzie paksy? Już mam lat. Jo, daj, daj. Assembly! No mój chwistok. Ty. Mam rybiczku. Mam. Moglibyśmy nieco zabić. Jej, kurczatko. Omawiam się za to praślinie, co to było, nebo za to rano, co to było. Mam chicken. Jo, tady jesteś ty vesničané, co mě furt lozíš do baráku, ty. No pravda, jej dá ten hask. Čau hasku, ty jsi cok. Bum. Tak můžeme jít dolovat. To by bylo taky dobrý nápad. Jak si pamatuju, tak tam bylo asi někde nějaký podzemí nebo jeskyně, možná. Není to jistý. Pak si tam musím aj natěžit nějaký dřevo, aby já jsem si pak udělal uhlí. Jo, tam. Už to tam je, už je to tady. Tak jo, tak co je tady? Už vidím uhlí. To je tady nebezpečné další uhlí. Já bych to tady není. Tady je hodně docela. Tady se mi docela líbí. Aby teď nikdo na mě nevybavil. To je tohle. 20 to jo, tak to už. To by stačilo. Mě by teď zajímalo. Co tam je? Co tady je? Co? Další jesk. Bambus. A jo, tam spí. Tady se tak zase vrátí zpátky. Jo, uděláme se tady nějaký. Tak. No tak, nějaký flint chci. Nic nepadá. Hej. What? Jo, tady. Tak půjdeme zpátky a půjdeme do té druhé vesničky. Jsme tady, ještě jsem si natěžit nějaký dřevo na uhlí. Nebo ještě tady uděláme. Pojď, flinták. Jo, konč. Aspoň jeden. to je blbý. Je další, ještě jeden. Další, ha. To se mi líbí. Jak, to se mi strašně líbí.
proč jsem se nemohl najíst. Je, ta ovečka se na mě dívá. Nemám jí zabít. Tak. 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 O, kravičkají. Kravičko. O, kůže. To se mě bude, to se nám bude hodit. O, ovečka. Ovečka, ovečka, ovečka. Tak. Tady je to docela hezký. Moc hezký. Škoda jenom je, že tady je jenom oranžový. Třeba oranžové. Dobrý den, pane vesničane. Dobrý den. Tady, tady musí být casting, jo, je tady casting, je, raz, dva, tři, tedy, jo, a kde jsou torčky, hej, proč se to musí dělat, těch, jo, tady, já jsem to podělal, hej, kde jsou ty tečky, dobrý, uděláme. To bylo 50 už máme. To se nám bude hodit. Je bílé vysíčan. Nebo bych tady vzal z té lampy. Ty čtyři. A kdybych neměl vlnu, tak vím, co si mám tady vzít. Tady to trochu poničíme. Mám už dvě. Jo, tady. Máme? Jo. Abych teď šel na chvilku spinkat a pak po ránu hned jít dolovat. No, no. Já musím tady hřovat jako... Já chci tady jít spát, jo, jako... Spát. Jo. Brzy ráno. Tak, jo. Jo, už je ráno, krásné ráno, vesničané, krásné ráno a jdeme, co se stalo, na té zombice, no, ale uhlí je tady, moc, moc uhlí. Co mě může zabít teď? Tak, jdeme. Ne, tam nic ne. Tak, půjdeme tamto. Tamto vede dolů. Jo, vede to dolů. Jo, pokračuje. Cože? To je... Tak. Tady nic není, škoda. Uhlí máme dost. Nemusíme to těžit, tak. Kolik je hodin? Ano, jsou dvě hodiny. Budou za jednu minutu. Tak. Bych potřeboval jít tam, jako. Tam by něco bylo, možná. Tam by něco bylo. Tak. Možná. Možná. Jo, jo, a je to tady. My jsme se hlavně nestratili, že jo? Tak. Jo, tak to jsem se tak bál, že bych tam spadl. Tak jsem se ztratil, nevím kde. Nikam mám jít. Voda! Co teď dělá voda? Zombík, baby. Ne.
več. Ti baby zombíci jsou hodně strašné. Tak, haha, tady se nemůžeš dostat, že? Babyku. Baby. Mohlo mi tady něco být, ale já se tady strašně bojím. Přesně tady to. Teď bych se vrátil do vesnice, šel bych zase k té první, možná. No. Tak tady si natěším trochu nějaký kamení. Já jsem fakt neviděl, že jsem hodovej. Ještě jídlo? Jo, máme jídlo. Uděláme si tady chleba. Můžem. No, kdyby nám to aspoň mohli. Stejně tahle vesnice není moje. Tak bych, nevím, co bych dělal. O, co tady děláte? Dobrý den. Mohl bych si tady udělat u vás chleba? Ano, děkuji. Ano. Jo, tak, vaše toto, jak se to jmenuje, nebo nějaký to pšenice, nebo co to je, nevím, že jsou fakt dobrý, jako. Jo, že jsou vaše oblí strašně dobré, pane vesničení. Fakt dobré, fakt dobré, fakt dobré, pane. Paní, nebo pane, kdy budete vidět děťátko, můžete se mě oženit. Tak po. Já se žestí čánko. Já tě chytnu. A tak tady možná zůstane. Tak jo, pro dnešek je to všechno, dámy a pánové. Nezapomeňte dát like a ne žádný dislike. A když u nás nejste přihlášení na odběr, tak ho tam dejte. Takže čau.